Čau, čau, čau. Takže já vás tady vítám u takového videa, kde si ukážeme Nodus patch. Tak, v tom patchi je spoustu hacků a módů. Tady je všechny vidíte, je jich tu zhruba tak asi 40 něco. A my si ukážeme to nejlepší hned na začátku, což je klonování věcí. Jde to jen pomocí tohohle nodusu, bez nodusu to vůbec nebude. Takže my si postavíme čestku, položíme teda. Tak, zapneme si freakem, stopím já, tak, otevřeme čestku, vidíte, mám jen jeden diamant, položíme ho, bouchneme do čestky, otevřeme a bouchneme a počkáme, až se čestka zničí. Čestka se zničila, takže my se vezmeme diamant a vidíte, diamantu může mít hafo, koukejte. Ty čestky už nedáváme, protože je zničená, ale máme tady diamanty. Ten diamant, kterým jsme to množili, si dáme třeba sem takhle. Fajn. A tím ten diamant pořád můžeme takhle jako množit a tak můžeme si ho klidně dát i sem do čestky ten diamant. Ty vole. Tak prej ne, no. Já jsem si zapomněl vypnout tohle. No, to dáme takhle do čestky ten diamant, byl to tenhle. Vidíte, jiným diamantem to nejde, takže ten diamant zase vemem a pořád to jde. A je kouzlo. Funguje to v multiplayeru a i v singleplayeru. V podstatě tohle všechno funguje úplně všude. A tady si teď ukážeme Spider mod. Zapneme si. Koukejte, vyšel jsem zeď. Tak. Dále tady si ukážeme fall tady. Takže ten hack je v podstatě v tom, že vylezeme takhle nahoru na nějakou vysokou skálu. Nebo prostě když budeme padat a jenom spadneme, tak nám to nic neubere. No, to chvilku trvá. Už tam budeme. No, dobrý. Fajn. Teď sledujte. Čudodajímo. Teda všechny životy mám pohromadě. Tak. Teď zapnu wallhack. Tady. Kde to je? Wallhack tady. Wallhack. Vidíte tamhle ovečka? Tamhle co dalšího, co vypadá jako ovečka. Vidíme přes skálu, ono to záleží na tom, jak je to daleko, čím je to dál, tak je to menší, to zvíře. Tamhle něco vidím. Tady je úplně taková píť, tu možná ani nevidíte, tam je zombík, hodně hluboko. Pavouci, jsou takový malinký tečky. Tak. Fajn, to bychom měli. Takže Volek si vypneme, Spidera si vypneme. A high jump, takže to znamená jako, že vyskočíme vysoko. Takže to nevím, čí je, ale můžeme se sem jednoduše dostat. Skáčeme prostě takový mega jumpy. Tak. Teď si zapneme Fulbright. Jsem si to nezapnul. Vidíte, to je že prostě všude máte takhle světlo. Takovýhle, dobrý. Teď tady waterwalking, to je chození po vodě. A normálně takhle chodíme, můžeme použít ten high jump přitom. A takhle úplně takový. To tu nikdo není admin, jo. No a pak tu možná, pak to je fly, ale tady jsme lítat nechce, protože je hodně
Velká pravděpodobnost. Jo, teď jsem nastavil den, pardon, jste neviděli. Jsem nastavil den právě, day, noc, vidíte. Je to server, multiplayer. No, tak mi nedají ban. Tady je teď fly. Freecam, spider, snake, no fall, step. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Stáhnutí na tento nodus vám dám do popisu videa, i jestli chcete IP serveru. A pak to ještě, jo, pardon, tady ještě X-ray. No, vidíte. To by bylo pro dnešek všechno a zatím čau.